Dneska budu hrát Rivals jenom se snajperkou. To znamená, že nemůžu používat žádný jiný střelný zbraně. Musím si záměrně vybírat mapy, kde je snajperka dobrá. No a ideálně vyhrát co nejvíc her. Myslím si, že tohle bude zajímavé. Tak jo, tak musíme začít tím, že si tu snajperku krásně ozdobíme. Hele, napište do komentářů, jestli se vám líbí Rift nebo hologram. Ale určitě ten hologram tak je dobrý. Ale mně se líbí Rift, OK. No a myslím, že můžeme jít do hry. Já jsem naprosto připravený. A jsem šíleně zvědavý, kolik her vyhrajeme s tou snajperkou. No uvidíme, no. Musíme správně volit taky dobrý mapy na to. No tak já chci samozřejmě čas, to je na snajperku nejlepší mapa. Dobře, a týpek má 23, to bychom mohli dát, no tak uvidíme, no. Tak berem katanu, aha, slyším, že týpek má snajperku. OK, musím hrát jenom se snajperkou, OK. 1,50, týpek mě taky hitnul, druhá 50, jdeme na to, jdeme, šup, týpek běží ke mně, Go. Takže jo, takže já mu to takhle. OK, takže první hra a vyhráli jsme to. Docela dobré, tak uvidíme. OK, tak tady klač, ukaž. Tady ukaž. Yes, spadl z mapy, let's go, jde to mega dobře. Je úplně šíleně nadšený, jak dobře to jde. No ale uvidíme, no. Tak jo. Tak tady běžím, ukaž. Kdybyste to nevěděli, tak movement můžete mačkat C a mezerník a máte skvělý movement a jste rychlejší, než byste běželi. Jo, pokud jste to nevěděli, ale myslím, že to všichni sledujete i jak Ryho Rivals, takže... Jo, takže určitě to všichni znáte. OK, on je týpek tamhle. Tyvoko, pěkně. OK, já to tady tak zase nehrotím, já potom až protože týpka se chci naučit Rivals. Vypadá, že je nějaký robuxář, že si koupil nějaký ten základní bundle. Kamo, já tě nechám vyhrát prostě, já tě nechám vyhrát, protože to prostě, kamaráde, tě nechám vyhrát, jako já nejsem takovej ten, co by tě nenechal, anebo víš co, na to vezmu katanuku. Ale katana se nezakázala, takže katana se může taky. Koukám, že on je mrtvej. Super. Takže to bude rychle, takže z katana, napište do komentářů, jestli katana je dobrá, za mě ano. No, uvidíme, no. Let's go, 4-2. Dámy a pánové, je to 4-2, no výborně. Tak to je absolutický. Let's go. To je hrozně, to bude nejlepší hra se snajperkou. Já vím, že ten hráč není moc dobrý, ale chtěl hrát, tak ať si je zahraje. Ale hele. Jo, hele, jo. Kamo, hej. Chill. Kamo, ne, on jde pistolkou. Co mám dělat? Já mám snajperku. No nic. Kamo, ne. Hop. Bacha, mu tam hodím molotou. Tak. Výborně, krásně. Je to tam. No tak jo, tak jsme první hru vyhráli, dámy a pánové. No a vidím to dneska na nějakých pár výher, OK, takže dáme Leave. A chtěl bych jich vyhrát co nejvíc, takže máme první za sebou, takže dám play a dáme 1v1. Tak jo, tak už se nám to odstartovává. Dámy a pánové, let's go, takže tentokrát bych vybral Crossroads. Máme tady Crossroads, uvidíme. O ne, nejhorší mapa na snajperku.
No nic, no, tak uvidíme, takže bereme knife a jump pad. Let's go, let's go, let's go, let's go. Pokud jste ještě nedali odběr, tak dejte odběr. OK, takže týpek jde takhle. RPGčko, nesnáším RPG lidi! Nesnáším RPG lidi! Nesnáším je. Já vím, že jsem šel proti Majtrovi, ale já teď hraju se snajperkou jenom. A s asaltkou. Co to je? To prostě nemožný vyhrát prostě s týpkem. Nemožný prostě RPGčko proti snajperce. Kdo to kdy viděl? Prostě tak si házej. No jasně! RPGčko, že jo? Kdyby týpek věděl, že já nemůžu používat jiný střelný zbraně než snajperku, že jo? Některý lidi fakt by neměli hrát Rivals, když to neumějí, tak ať proč hrajou Rivals? To jsem mrtvej, ale to nejde prostě. Nejde to prostě hrát, ještě když má, ještě na telefonu, jo? To má ještě aimbot, jako jo? No nic, no, tak běžíme dál. No, vezmu nožem. OK, týpek tady flexí s RPGčkem, kamaráde, já mám taky s RPGčkem. No pojď, no co? No pojď. Yes, je to tam, dámy a pánové, dal jsem ho, let's go. Tak jo, tak jsme mu ukázali, že nožem to jde taky. A já půjdu teď jenom nožem. Já bych měl jít se snajperkou, ale tohle je ta nejhorší mapa na snajperku. Tak se... Aha, takže týpek jde taky s nožem. OK. Kamo, RPGčko, nejhorší lidi na světě RPGčko. Ach jo. No uvidíme, no. Máme tady týpek, necháme prostě, si týpek prostě vyhrá jako nemožný prostě s RPGčkem. Ale pěkně. Já to vyhrál! Let's go! Kámo, já to vyhrál! Let's go! No tak jo, tak pokračujeme, takže běžíme jump. Pěkně. Dámy pánové, ukážeme mu, kdo je tady nejlepší. Já jdu jenom s nožem, protože on jde jenom s RPGčkem. Kamo, yes, 3-3, dámy a pánové, jsme to vyrovnali, let's go! Pokud tady ještě nemáte odběr, tak ho dejte a jdeme na to, takže OK. Takže týpek jde taky nožem, to vypadá. Víš, co mi je líto, kamaráde? Že na nůž není auto aimbot, to mi je fakt líto. To nešlo. To je prostě ta nejhorší mapa na světě, tohleto prostě na snajperku nikdy. Lajky by se hádal, teda lajky. Play by se hádal, že to je dobrá mapa na snajperku, ale hold, někdo prostě má jiný mapy, jo. Nevadí, no. Tak nám to začíná moc hezky. První prohra, nevadí, uvidíme, jak se to dá zvládnout. Tak jo, tohle je konec. Samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr a do komentářů mi napište, jaký váš loadout bych měl vyzkoušet v příštím videu. Takže naschledanou.